Čau, tak já vás zdravím u 11. dílu Spoldy 7. Blížíme se pomalu jistě ke konci. Finišujeme nezávratnou rychlostí. Teda aspoň si to myslím. Jasně, takže naposledy jsme se nebyli schopni dostat přes toho vojáka. Zkoušel jsem tady s tím počítačem všemožný čachry, machry a nic. Takže, počkej, zkusíme, co tady jde všechno, jestli jsme tady něco nepoužili. Hromada bordelů. Sápiště plný starých krámů. To nic. Ventilek? To há, beru zpátky. To je fakt ventilek, že bych... Jakože nafukovací tank? Co? What? Aka? No to je síla, normální atrapa. Takže je to jenom jako. Ale jak to, že to strážního nevzbudilo? Na určitý zvuky, který člověk slýchává často, si hold zvykne a nevzbudí ho. Tak počkej, sebrat atrapu? Tohle je oficiální rekord mojí kapsy. Tank jsem v ní ještě neměl. Tak proto tady ten čuramedán nebyl úplně takový zběhl. Takže bychom to tady jako někde jako poslali? Že by to tam jako přijelo tudy? Ne? Jakože tady? Takhle? Nějak? Projet to kolo? Že bych kolem něj projel s tankem? To zní jako dobrý plán. Skvěle. Zkusíme to. Ale tady to nafukovat nebudu. To by si mě mohl všimnout. Nafouknu to nahoře. A víš, že jo, stréců. Ne, ne, tohle není nafukovací lehátko. To bych si plíce vyfoukal na ruby, než bych to nafouk. Monča něco měla. Stopro. Ne, počkej, musím to asi odejít tady z toho. Exit. Teď. Co? Tohle leda, že bych si vzal zpátky. Nemůžu, jo? Tak jak to nafouknu? A hele, je tu kolo v plný výbavě. Odrazky, zvonek a pumpička a tu já teď potřebuju, tak si ji vemu. No jo. Klasika, člověka musí napadnout, že musí prohledávat věci, které už prohledal. Jo, tohle dobrý. Bude rozhodně tak, líp. Nafukuj. Jak poslední se vstyčil. Důležitý budou to dělo. Zvukový efekty, tak do tanku v tank a jedeme na něj. A to nedělá on, ale to nedělá Sobota. Stůj, ty vole! Stůj! Zastav! Co blbneš? Kam si myslíš, že jedeš s tím tankem? No, já... Vylez ven, když s tebou mluvím. Píchnul jsem pás, pane. Jedu na rutinní opravu, pane. Kde máš uniformu, propustku, servisní knížku, nějaký papíry? Co je tohle za bordel? Se zbláznil, blbečku? Dej si zpátečku a už sem nalez. Se můžou jen vyšší šarže. Rozkaz. Počkej, takže bychom sebrali... Zatraceně, ten je pěkně oprsklej. Prej vyšší šarže. Jsem elitní detektiv, ale je pravda, že tady je mi to k ničemu. No ty seš elitní. Že bychom tady tomu sebrali nějaký odznak? Myslím, že už od... Ne? Helmičku? Myslím, že... Nebo tady tomu takhle sebrali tady helmičku? Tady? Takhle nejde to? Nejde. Co tady? Můžeš tě tady někde v těch tancích, ne? A hele, starý rezavej hrnec. Vypadá tak trochu jako generálská přilba. Tím bych toho blba dole mohl oblbnout. Tak, počkej, takže jakoby takto a takto? Nápad jo. Je to dobrý, ale v té přilbě pořád něco chybí. Chce to ještě vylepšit. Přilbě něco chybí. Jakože hvězda, jo. Přidělal jsem vánoční hvězdu na hrnec. A vocas tam přiděl ještě.
Proč bys tam dal? No, paráda! Teď to vypadá jako generálská přilba. No vida, nádhera. Tak já ti dám blbečka. To budeš koukat, kdo přijede na inspekci. Tak se vokaš. Stát! Další tank! Jste normální? Jestli seš to zase ty, blbečku, tak jdeš okamžitě do hlášení. Koukej vylíz, když s tebou mluvím, ty jeden trotliku. Cože? Trotlíku? Já, pane... Jak se mu to tam hejbe, ten vocas? Do pozoru, vojíne. Nevíte, jak se mluví s generálem? Rozkaz, pane, promiňte, pane, já... Já se neznám, co to mělo znamenat. Co tady chrápete? Koukejte mazat do skladu a proveďte okamžitou inventuru. Ale pane, tohle jsou neoznačený bedny. To mě nezajímá. Spočítat, zvážit, zaevidovat, setřídit podle velikosti a koukejte mazat. Pane, rozkaz, pane! Kde máte helmu a zbraň? Pohyb, pohyb! Hele, to se bude hodit. Paráda. Tak to bysme měli, amatér. Super, takže... Počkej, tohle nebereš? To už nemáš. To už máš smůlu, koukám. Tohle taky nejde vzít teda? Nejde. Krabice. Další a další hromady krabic. Je vidět, že se v celý základně usilovně pracuje. Něco tu chystaj. Další napájecí generátor. Jasně, co tady máme ještě? Přístroj. Nepořádek určený k likvidaci. Nic zajímavého tam nevidím. Sklad. Sakra. A, schoj se. Tak pozor, tady je mozek celý operace. Co tam ten vědátor zkoumá? To musím zjistit. Tady zkoumá něco na zdi. Počkej, tak co tady mám? Přesunout se? Dobrý, povedlo se. Ninjovský výcvik v plížení se u slepičkový nese ovoce. Jo, aha, já jsem předtím zapínal ten větrák, já jsem to zkoušel, jak jsem zkoušel všechno možné přes ten počítač, to šlo na dálku. A ono to není zapojený. Tam by se dalo schovat, ale teď ne, viděl by mě. A... Počkej, jak to uděláme. A tady, hele, nožík. To je vidět, že jako asi by s ním měl něco jako dělat. Ne, no počkej, tak takhle. Tak to? Tohle mu pošleme, že jo, prodlužovák, ať to zapojí. To je logiše. A potom... kde to bylo? Tady. Vypnout. A pak to zapneme. Takže, Poliak. Teď. Toto, že? Ne? Ne. Nevím, tak jdu prostě zkoušet tady všechny věci. Zapnout. Vypnout. Vypnout. Co tohle? Vytáhnu. Co? Aha! Pojď rychle. Jemu vadí super, ten zvonček. Super, neslyšel mě. No jo, no tak to je jasný. Teď už můžu, že jo? Tak. Zkusím to zapojit. No jo. Skoro zatracený krám, sakra! Cps. Někdo to nechal zapnutý, No já, teda Monča. Sebrat sešit. Tak paráda, pojď. Beru sešit a mizím jako pára. Brzání je skoro stejně mísou. Hrozný jako skřípání prstama na tabuli. Hej, co tady? Oh. Není to Santusov? Profesor Santusov. No je? No to je setkání. Já snad bouchnu šampus, to snad není možný. Je to bo, já jsem si to říkal. To nechme na potom, Pankráci. Ale jako vždy, Pankráci. Jste zde nezván, nepozván, ale v pravý čas. To vaše dokonalé načasování mě nepřestane fascinovat. Jak What? Jste se s těma darebákama zapletl, profesore? Já? Zapletl? Sprostě mě unesli. Mělo by dojít, že pro to spiknutí budou potřebovat brilantního vědce.
Ale vždyť jsem to měl celou dobu na talíři. Ten papírek, co po mně v Londýně hodila Monika. B-E-S-I-A-S. Žádná vysoká škola, ale zkrátka. Váš Alexej Ivanovič Santusov. Mohl jsem to rozlousknout. Jak se to hezky propojuje, ty polďáci. Black? Vy znáte? Ano, je tady se mnou. Výborně. To ona mě našla. Povedlo se mi propašovat jí pár informací, ale nebylo toho dost, pak se odmlčela. Myslel jsem, že jsem na dobrostrce. Tak proč mu to neřekla? Co po vás, profesore, vlastně chtějí recept na výbušninu? Ano, ten také. Je to celé nějaké divné a zamotané. Napřed po mně chtěli jen recept, jak říkáte, na tu výbušninu, pak ale přišel ten plechovej zmetek v černých hadrech. Ono to vůbec není tak, jak to vypadá, tady jde o něco úplně jinýho. Uklidněte se, profesore, po co jde? Dobře mě poslouchejte, ten chlap mě donutil vynalézt zmi... Pozor, schovejte se! Zmizovač. Je, ale... Tož profesorský, Trumpik. Balte si fidlátka mizíme. Už mě pustíte. Splnil Zmizovač. Jsem všechno, co jste Hadru, chtěli. Oblečení. No vy jste vedna, to máte rekt. Jdete s náma do aeroplánu. Budete pěkně při ruce, kdyby něco kikslo. Darebáku, pomsta bude sladká. Co na sladký? Krémrole, frgále, tož to se těším. Moc se tu nevykycávejte a mazejte do aeroplánu. Máte tam malý laboratorní kumbál, bude se vám tam líbit. Vy darebáci, tohle vám neprojde. Neprojde, ale proletí. A to ve velkým štýlu. Pohyb! Takže co? Půjdeme taky do aeroplánu? Co to ten profesor říkal? Na čemže pracuje? Na zm... něco? Že by se dal na pletení a háčkoval tu zmijovku? To se mi nezdá. Zm... Zmizík? Zm... Oblečen? Zatraceně. Myslete moje detektivní neurony. Co tady ten Santusov pohodil? Nějaká šílená rovnice? To nechápu, ale radši si to vemu. No nic, prohledám to tady a musím odsaď rychle zmizet. Mhm, ježiš, zkumavku. Širá tekutina, smrdí to nějak povědomně. Pít to radši nebudu. Protože to na tebe moc čas stříkla. Destilační sada. Vědecká destilační sada, asi pozůstatek z doby, kdy se tu ještě ve velkým nepilo mlíko. Velkomoravská říše, nebo tak nějak. Vzory kamer. To vypadá na nějaký vědecký experiment. Jsou tu vzorky 4 různých materiálů. Kámen, dřevo, kus hadru a kov. Tohle je drahý kámen. Mm-hmm. Tady je kov. Vzorek kov. Kovou, látky, jasně, a dřevo. Mhm. Jo, ten nožík, hele. Já ale věděl, že ho budem brát. Můj oblíbený švýcarský kapesní nožík. Ten se do adventurky hodí. Já už se ho napoužíval. No a počkej, co to tady mám? No tak zkusíme to na to? Kámen? Nic? Jasně, a na hadr to půjde, že jo, stopro. Taky? Nic? A hadr? No hele, zmizel. Jedna kapka a ten hadr zmizel. To je ten zmizík? To mi chtěl ten Santusov říct? Na co tady taková kapacita jako Santusov plejtvá potenciálem nad blbostí, která mě v parku připravila o šaty? To nedává smysl. No nic, profesor, je další důvod k tomu, abych se dostal do toho letadla. T.J.T. Dusy pro tebe. To znamená, že tady vše? Pro jistotu kouknu. Jo, můžu. Dobrý. Jdeme. K lodi. Ta je kde? Tohle. Tajná loď. Musím se k ní dostat za každou cenu. No co je ten čumprdlik? Co řekl? Přes tohodle neprojdu. Neprojdeš. Co bys tady mohl? Švýcarský nožík? Přeříznu šňůru. Přeříznu jednu šňůru, bude to snadno.
Krucinál, švýcarský nůž je v háji, šňůra byla dost tuhá. To teda tentokrát moc nevydržel. Vzít konec šňůry. K páce. Mohl bych to sem přivázat. Vůbec nevím, co dělám. Ale vůbec. Ale co dál? Pohnout pát. Tady na štítku se píše ekologický recyklátor odpadů. Zařízení bylo vyvinuto z peněz Evropského dotačního programu na ochranu přírody. To se mi líbí, konečně něco, co má smysl. Jak to asi funguje? Odpady se rozloží fúzí na atomy a vytváří se z nich voda a vzduch? Spouští se to asi touhle pákou. Háže to odpadky za plot. Velmi zajímavý ekologický řešení. Jestli se chci dostat na letištní plochu, tak bych k tomu mohl použít tenhle recyklátor. Jen vymyslet, jak se nechat přehodit. No tak jasně. Tak sem pojď. Nic zvlášť. No, teď Monča. Zatáhne za to zapnout? Napnout šňuru. Hup, yes. Viděl mě? A viděl. Hej, co tady děláš? Tak pěkně pracky vzhůru. Ten jemný hlásek k tomu prostě. Cože? Fousáčovi. Stačí ruce nahoru. A ty se do toho nepleť. Já jsem tady pána objevil a jenom já mu můžu něco rozkazovat. To je ti podobné, ty sobče. To já viděl, že sem něco letí. Kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Dej si čelem vzad a zpátky k bráně. Pánové, nenechte se rušit. Já jen spad z višně a jsem na odchodu. To byl omyl. Ty mlč a měj pracky pěkně nahoře. A ty poslouchej. Já nestrpím, abys mi kazil službu. Rozumíš? Vždyť ty se vysíráš sám na autopilota. Podívejte se na něj, to snad není možný, ty hováčko. Ty si... Hele, a kam ty si myslíš, že jdeš? Koukej se vrátit. Sakra. Aha. Ještě jednou a odprásknu tě jako psa. Ty, já jsem pomalu. Vždyť ty seš úplně levej. Netrefíš ani slona na 2 metry. Vždyť ty se vysíráš sám na autopilota. Dám ti do čenichu za všechny padlé kamarády, kteří utrpěli senou rýmu. No to jsou pitomci, to snad není pravda. Snad bude na chvíli klid. OK, palivová pumpa. Asi nějaká palivová pumpa. Co tu máme všechno teda? Tyhle ty ne... Sebrat rouru. Starý kamna, ty si do kapsy asi nestrčí. Tu rouru ale jenom. Tu zahnutou rouru bych odšrobovat mohl. Ta by se mohla hodit. Šuptám. Do gaťou. Co tady je? Co tady ten hele voják? Má klapky na uších. Slyším až sem, jak mu to tam hraje. Dobře pro mě. Určitě neslyšel ty 2 mamlasy. Počkej, co kdybychom to dali sem tu rouru? Nevím proč, ale... Nasazeno, ale co dál? Počkej, jak to přepnout? A vypustit to na něj a on zmizí, ne? Vysoko zdvižná ještěrka. Tady se píše majetek JZD macocha. Asi vím, kdo to psal. Rád bych se projel, ale nejsou tu klíčky, takže smůla. I když moment, možná by mi je mohla sehnat Monika. Přece si nenechám ujít tu skvělou příležitost zablbnout si na ještěrce. Zavolám jí a pošlu jí do JZD pro klíčky. Tam asi nepůjde, že jo? Ona tam nechtěla ahoj, předtím. Ahoj, pan Kráci, děje se něco? Ahoj, prosím tě, Mončo. Ne, jenom jsme uprostřed obří akce. Potřeboval bych sehnat klíče od ještěrky. A kde je mám jako sehnat? No, ona je to ještěrka z místního JZD, tak by tam možná někde mohli mít náhradní klíče. To mám jít do JZD? A na co vůbec potřebuješ ještěrku? Doufám, že si s ní nechceš jen tak zablbnout. Já ne, potřebuju jí na řešení krizové situace. No dobře, tak já tam zajdu a pokusím se, ale nic neslibuju. Dobře, díky moc, čau. Ahoj. A tady asi ne, že? Radši nejdřív zjistím, co se děje vevnitř. Tak profesorský, co tam za zvuk kouňáš? Pojď za mnou, nebo ti jenu střelím.
Všichni na pozice. Letíme pro youtubery a show může začít. Dojdu dolů nastavit naše překvapení. Já se tak těším, až to vyletí. Tudy se do lodi rozhodně nedostanu. Je tam moc rušno, ale musím sebou hodit. Budou každou chvíli startovat. Teď mi došlo, že ona tady měla ještě... Tohle, no jasně. Přepnout výstup na trojku, že jo? Exit? Ne, počkej. Tak. Ne, dvojku. Já potřebuji... Asi nějaká z roury číslo 3 navíc fouká dost rychle vzduch. Jo, takže dvojku. Ukaž. 2? Co teď? Aha! Teď to mě... nějak hodně fouká vzduch, to nedám. Jak to? Jo, a nebo takhle teda vypnout. Vypnout. Teď. Poldis nalije. Pár kapek je uvnitř. Tak a teď znova zapnout. Žeby? Žeby? Hezky. Co je? Co to je? Zatraceně! Přímej zásah! Máme to. Tak pojď, dovnitř. Asi nějaký únikový východ. Tudy bych se do té lodi dostat mohl. Tak šup. Zatraceně. Zámek je moc vysoko. Ty fakt budeš potřebovat tu ještěrku, co? A tady už nic jinýho nemůžu. Či tamhle co? Letadlo? Tenhle mig je sice trochu postarší, ale na leteckém dni v Lupanech bych byl za machra i s ním. Počkej, takže se vrátíme k Monče. Pošle mi to do toho JZD? Bude tam? Bude na to mít koule? No, tak co se dá dělat? Bude, hele. Budu tam muset jít, když Pankrác ty klíče potřebuje. Doufám, že si s tou ještěrkou nechce jen zablbnout. Hňup jeden. Oka, tady k týkole. Hele, to je nějaká kancelář. Tady bych možná ty klíče mohla najít. No to bys mohla najít. Tak prohledaj tady něco. Cokoliv. Že by v šuplíku... Pojď, šup. No jasně, tady jsou všechny náhradní klíče. Paráda. Byl tam i náhradní klíč od ještěrky. Tak, hele. No time to waste. Šup ho tam. Poldjous. Pojď. Klíč. Pojď. Hezky. Vypadá to, že všechno funguje. Když bude potřeba převést palety, tak vím, kam zajít. Tak a pojď sem. Tak jedem, ať se práší za kočárem. No vida. Tak. Tak máme žebřík. Už to půjde? Hezky. Otevři. Teď už jsem krásně došáhnu. Tam určitě něco asi nepůjde. A jsem namydlenej. Holejma rukama to nedám. Chce to nějaký čtvercovej klíč. Čtvercový. Zavolá Monče. Třeba mi s tím pomůže. Čtvercovej klíč? Co pak, Pankráci? Mončo, chci otevřít poklop do lodi, který má čtvercovej zamykací mechanismus. Potřeboval bych nějaký čtvercovej klíč. Holejma rukama to nedám a tady asi nic neseženu. Dobře, pokusím se něco najít. Velikost toho klíče? Řekl bych tak 12. Jdu na to. Zatím. Zatím. Tak, Mončo, předveď se. Klíče už jsem našla. Ne jo. Klíče už... Nic... Tohle Budha? Je vrchol nevkusu. Pozlacená socha a ještě má v misce pravou rýži. Neuvěřitelný. Dobrý, tak si postižovala. Taky nic. Tady taky nic, no tak počkej. Klíč, co tady? Nějaký jeřáb nebo bagr, co já vím. Těsně vedle. Počkej, tady bordel. To se mu řekne čtvercovej klíč. Kde to mám jako najít? Vidím tady akorát kulatou trubku. No nic, vezmu ji. Třeba se mi nějak podaří ji upravit. Aha. Teta, vidíte, teta trubka, kterou jsem chtěl zvednout už asi 2 nebo 3 díly? Protože jsem viděl, že je jinak jako namalovaná, že půjde, ale nešlo to. Tu chvíli ještě.
Což je logický, protože to měla zvednout Monča. No a čím bych to jako upravil? Počkej, a co ten robot, můžu se vrátit? Co ten robot, jestli se tam vůbec dostanu k Maskovi? Tady. Má tu palici? Na jeho oplzlý řeč? Ne, počkej. Můžu vás ještě o něco poprosit? Da. Potřebovala bych na konci té trubky vytvarovat čtvercový profil, asi 12. Hlavička. Je to nic problém. Vyměňuju si palice? Dokonali? Moc děkuji. Vy krásivá, já dla vás všetko. Já dla vás všetko a než to poslaju do Poldovy. Tak. Poďáček, pojď. Máš? Super, pojď. Ne? Jo, musím tam vylézt. A teď. Tak. Žeby? Sakra, pasuje to dobře, ale protáčí se to v ruce. Pořád to nejde otevřít. Co je zase? Prosím tě, ten klíč se mi protáčí v ruce. Nemohla by si s tím ještě něco udělat? A ty se teda naotravuješ. Prosím tě, pošli mi to, něco vymyslím. Čau. Takovýhle... Začíná být nějaká nerudná. No, teď už se jí nedivím. Tak pozor, posíláme. Tak. Mrkni na to. Čtvercový klíč. Vylepšit čtvercový klíč. Čím? Mám tady něco? Že bychom se jako ještě, že bychom ještě poprosili jednou? Jakože... Nemůžeš? Na jeho op... Ne? Tady to taky nevím. Tady... Počkej, já tady... Tady můžem předělat nějakou tu násadu, že jo? No jo. Nechám tam ještě přivařit madla, ať se s tím Pankrácovi lépe pracuje. Tady ten přístroj jsme nepoužili snad... No, jenom jsme tam brali ty pojistky, nic, jinak nic jiného, že jo? A je to... Mně to bylo divný, že jsme to ještě nepoužili, že jako by jsme to asi měli použít. Někdy. A je to tady. Na konci hry. Tak, šup. Šup, jo, zase tam musím vylézt. Vylez, tak. Šup ho tam, pojď. A je hezky. To, konečně. Jdeme se nalodit. Aha. Tak na tohodle plecháče jsem zrovna narazit nechtěl. Co tam kuješ, vedro? Pytles. Tak to byl poslední. Vše klape jako na drátkách, ty budou čumět. Tak se pěkně proleďte, moje dánečky. Svět bude náš. Vedro je pryč. Vypadá to, že se sem snad nevrátí. Všem členům posádky. Připravte se na start. Odpočítávám. 3, 2. Už. 1. Zážeh. A letíme. A už to běží. Celebrity Con. Tancující kruzák? Nebo krejzák, nebo jak se jmenuje? Chceš cash? Tak si tady správně, protože právě začínáme. Vážení diváci, naše show je tady a s ní spousta peněz. Už máte zapojené B přijímače? Že ne? Tak už je startujte. Před malou chvílí se na palubu naší PR lodi dostavili naše youtuberské celebrity. Loď čeká nad Bolzánovou dírou a vše je připraveno. Právě odstartoval zahajovací megakoncert letošního Celebrity Conu. A my se tam po skončení show všichni sejdeme. A vám, divákům u televizních obrazovek, zaručujeme, že naše show změní svět. Chcete cash? Já furt nevím, k čemu chtěli to mizení těch hadrů. Jak by lidem vzali hadry, zmizeli, A, co? Tak rychle, do akce, už začínají. Jdeme zkoumat. Tak jo, chceme cash, servisní poklop. Nějakej servisní poklop.
pěkně to smrdí. Záchůdek asi. Bedna. Bedny připevněný k podlaze. V transportním letounu běžná věc. Ten řetěz se mi líbí. Jeden si vemu, ten druhej tu bednu určitě udrží sám. Stopro. A podle tady toho značku je to bedna od whisky. Stůl s nářadím. Někdo tady nedávno pracoval. Asi vedro montoval to jejich tikající překvapení. A hele, mají tu takový pěkný železo, to beru, kdybych potřeboval někoho praštit po hlavě. To docela sedí. Když ti fóry nejdou přes pisky, stojíš s touhým obojkem. Už mi chybí jenom akustická kytarka. Dobře, už jsem ticha. Končím. Stůl s nářadím. Někdo tady nedávno pracoval. Asi vedro montoval to jejich... Dveře? Tady odešel vedro. Určitě tam nepolezu. Jestli tam má nějaký kamrlík, tak mu vlezu přímo do rány. Co tady máme? Dveře od poté. Devocať hluk? Tam se odehrává ta jejich show. Pytle vjedou nahoru. Aha. A youtubeři se na ně vrhnou. Zatraceně, tohle bude průser. Musíme to zastavit. A co máš tady ovládat? Ovládání výtahu. Radši na to nebudu šahat. V nejhorším případě bych mohl zkusit vyřadit výtah. Ty pytle se nesmějí dostat do Bolzánovy díry. Tak počkej, takže pytle peněz. Původně měly být plný peněz, ale teď už je jasný, že tam číhá něco jiného. Podíváme se dovnitř. Ukaž. Aha. Peníze, to bych nečekal. Ale ještě je tam něco. No jasně, já to věděl. Hodinový strojek a tiká. Měli jsme pravdu. Chtějí zničit Meganet. Vrátí nás zpátky na stromy a zítra se lidi probudí do jiného světa. Co s tím, pan Kráci? Myslí. Zneškodnit budík. Musím něco udělat. Monča, jo? No, Mončo? Pan Kráci, jsi tam? Jasně, jsem v letadle. Show už začala. Zjistil jsi něco? Vedro nastavil výbušniny do těch pytlů s penězma, který budou házet do díry. Měli jsme pravdu. Tak něco dělej. Vypadá to, že je budou každou chvíli schazovat. Ha, něco dělej. Řekne. A co? Mám je někam schovat? Je jich tu strašně moc. Hele, něco mě napadá. Mohli bychom TJT vrátit úder. Kdyby se ti povedlo ty výbušniny nějak zneškodnit, no, to říkám. Tak by do díry naházeli neškodné pytle. Místo exploze by se nic nestalo. Lidi, co se dívají na show, žádný peníze nedostanou a vypukne pořádná mela. Bude to světová ostuda pořadatelů Celebrityconu. Dostaneme je na lopatky. No. To zní dobře. Megafopa v přímém přenosu. Spauks. Znemožní se před celým světem. Jdu na to. Prohledám to tady a něco vymyslím. Tak hledaj, kamaráde. A to už si prohledal tady, že jo? Stůl zna... To si prohledal... Tak co s tím? Něco s tím. Rozbít budík. Běžný hodinový strojek. Celkem citlivý zařízení. Co kdybych do toho bouchnul? No jasně. Takhle bych mohl ten strojek zastavit a výbuštinu deaktivovat. Tak jdeme na to. Podle budíku zbývají 2 minuty. Sakra, tohle už jsem někde zažil. Show? Já ve stresu pod pódiem s bombou. Takhle se teď bude standardně zachraňovat svět. 30 pytlů a mám na to 2 minuty. Měl bych pohnout. No tak nemel. Další. Tak nemel. Rozvázat pytel. Pojď. Buchaj. To fakt musím všechny, jo. Tak a poslední, já už jsem se bál, že ten budík budu muset nějak jako sestavat, že to bude nějaká složitá minihra a to bych nedal. Tak a je to. Slyšíte to ticho? Nic netiká. Pan Kráci, seš borec, tak si zase jdeme vychutnat vítězství. Je čas na zlatý hřeb večera. Chcete cash? Přivezte pytle! Tak rychle, na paletu. On tam vyjede s nima, jo. Hele. Tady Quentin. Co ten tady dělá? Tož to Ogara znám. To je to extraterestriální vočko. Prosím, račte se připojit.
My se nám sem hodíte víc, než byste čekal. To by jeden líp nevymyslel. Tak chlapi, naházejte do díry ty pytle. Teď je ten správný čas. Show je vaše. Že by mi něco uniklo? Že jim tako nevadí, že tam je? Polďas? Jak tam je ten můj jetpack? Já si zůstat doma u televize. Třeba by na tebe taky pár dolarů zbylo. Jste borci, chlapi. Teď vás budou zbožňovat lidi po celém světě. Ani nevíte, jak je vaše účast přínosná. Celá show je jenom vaše. Jasně, díky. Děkujeme, byla to pro nás čest. I my děkujeme. Make VHS great again. Vážení diváci, tímto se loučíme a doufáme, že si všichni užijete dárky, které vám připravili tito úžasní youtubeři. Chcete cash? Máte cash. A my se přesouváme zpět na CelebrityCon, kde právě začíná megakoncert Jay-Z Dio. Tak naviděno. Je, no jo. Tak to on jim tam zarepuje. No nic, pánové. Jdeme na přistání. Dole už čeká policie. Cože? Ale jak čumí. Právě jste zničili Bolzánovu díru. A navíc je tady tenhle mamlas. Ten tomu dává korunu. Výbuch je exploze. Svět je náš. Takže to bylo, jak jsme si mysleli. Všechno. Zdá se. No já nevím, pánové, ale jakoby ten plán nějak jsem neslyšel žádný výbuch. Co vy? Co bys měl slyšet? Co se tady děje? Prachy teraz lietají ľuďom z B príjimačov, ne? Ne, tak docela, že ano. Co tím chceš říct? No, mám takový pocit, že vám tu něco dotikalo. Co jsi to udělal? Našel jsem v těch pytlích nějaký budíky. Slibovali jste peníze, tak jsem ty budíky všechny vyndal, abyste neměli ostudu. Lidi čekali peníze a místo toho by přiletěl budík. To by byl hrozný trapas. Vždyť jsem vám pomohl, ne? Ty parchante, jak jsi na to přišel? Pro detektiva mých kvalit to byla brnkačka. Jen ta vaše show chceš cash, moc cashe mezi lidi nedostane. Ty bídáku. Doufám, že jsem pro vás nepracoval zbytečně. Můžu teda tohle letadlo použít na svůj další film, jak jsme se domluvili, jo? To platí? Jdi někam! Plány v troskách! No počkejte, tohle jsme si... Co se tu děje? Pánové měli krapet nekalý plány a chtěli to na vás hodit. Myslím, že po přistání budou mít policii dost co vysvětlovat. Pane Trumpeto, ta mezinárodní ostuda, ta zahřeje u srdce, co? Ty! A furt nevíme, kdo je Vedro. Chlápci chtěli zničit Meganet a zase vydělávat na prodeji VHS kazet, vrátili by nás o 20 let dozadu. Těch pytlích byly výbušniny. Ty kráso, cože? Takže pánové, stejete konec. Tečka. Game over. Polda Pankrác jako obvykle včas zasáhl a zkáza světa se nekoná. Takový skvělý plán. A ty jsi ho celé dojebal. To není možné toto. Všechno je možný, pane Trumpeto. Celé jsi to dojebal. Ano. Tam prostě slečno tak Black. Na pohodu volá. Tak máme případ vyřešený. Padouši poputujou do rukou policie a naše pověst je očištěna. Vážně? Teda naší spolupráci jsem od začátku moc nevěřila, ale nebyla jiná možnost. Každopádně pověsti nelhali. Jsi opravdu brilantní detektiv. Skromnost mi velí souhlasit, ale bez tebe bych to nezvládl. Naše detektivní duo předvedlo brilantní výkon. Bylo mi ctí, slečno Black. Mně také, mistře Pankráci. Tak co bude? Co bude? Víte co? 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 Nechcete si udělat livestream z akce předání gangstrů do rukou policie? A pak zajdem na koncert Jay-Z Dio. Co vy na to? Tak to zně skvělo. Perfektní. Myslím, že to bude mít monstrózní sledovanost. Padouši už dneska nejsou to, co bejvali. T.J.T.
Trumpeta, tarantulíno, žabaři. A kde to je? Konec. Konec. Aha. Jsme tam? Jejich šifrování je pro děcka. Já jsem si říkal. Můžeme? Já jsem si říkal. Ale vedro, co tam děláš? Ten slíděl zničil náš plán. Dostaň nás odsud, rozumíš? Aha. Sakra. Co se nedá dýchat? Ale teď už je to jedno. Pan Jumbo? Osobně. Jak vy? Co vy? Vždyť vy jste no takovej prostorově výraznej. Nafukovací kamufláž. Sežral si to i s navijákem. Tak proto to T.J.T. Trumpeta, Jumbo, Tarantulino, T.J.T. Koukám, no, že ti to zapaluje rychle jako vždycky. Už podruhé jsem tě oblafnul, ty nulo. Vás všechny jsem oblafnul. Jste loutky v mým divadle. Až Jambíku, Kebušu, dostaň nás odsud. Mlč ty, trosko. Ty budíky byly jen neškodný atrapy. Jste kašpaři, všichni. Cože? Ty jsi nás podrazil? Ale proč a jak? Jo, na co celá tahle šaráda, když jsou pytle neškodný? Ha, vy jste neškodný. V těch pytlích je něco jinýho. Krapet jiný překvápko. Počkat. Vážení přátelé, vítejte u mimořádného zpravodajského vstupu PRD News. V ulicích zavládl chaos a zmar. Z nějakého neznámého důvodu došlo k destrukci textilu a většina populace se rázem ocitla bez šatů. V ulicích vypukla panika a my nemáme žádnou reakci z oficiálních míst. Nikdo nechce předstoupit živě před diváky. Ač vrozený introvert, stále však se smyslem pro profesionalitu, já vás v tom nenechám. Jdu z kůží na trh a přináším tuto exkluzivní informaci. Jediný, komu se podařilo rychle zareagovat, je firma Versáčko, výrobce super kvalitních oděvů. Šaty z jejich poslední kolekce odolaly a prodejní vozy již brázdí ulice. Děkujeme, jsou to spasitelé světa. Ona si dává ten donat. Jarda Kvátil. Jak jsem o tom mluvil, ona si dává donatek. Těch pytlích byl zmizík. Trumpeta s Tarantulínem vymysleli, jak dostat pytle do díry a vy jste je využil pro svůj plán. Vy jste ale arcipadouch. Ty seš bedna. A kdybyste se dožili zítřka, tak vám poradím koupit akcie Versáčka. Teda neporadím, už žádný nejsou. Půlku mám já a druhou Donny. Donny. Vy jste vypustili do světa zmizík a budete lidem prodávat vaše odolný teplonový hadry. Kriste pane, to je šílený, to bych radši ty VHSky. Teď už je pozdě. Náš Ikarus je poslem nového zítřka. A teď vás vezme do oblak a vybouchne jako prskavka. Jaký Ikarus? Náš letoun, podle toho bájného letce přece. To byl Ikaros. Ikarus a Karosa, to jsou starý autobusy, ty trubko. Prostě Ikarus. A ty jsi polip. Stanu se díky vám nejmocnějším mužem planety. Mějte Karosa. Se, žabaři. Jumbíku, šohajku, pomoc mi. Já jsem tady, ty, já a Donutella. Založíme nový spolek, JTD, nový vládci světa. JTD? Ty ses asi zbláznil. K ničemu tě nepotřebujeme, ty nulo. Tak tohle je pěkně studená sprch. To parchantisko jedno. Kdo řídí loď? Kde je kabina? Je to dron. Žádná kabina tady není. Letová cesta je naprogramovaná a nelze ji změnit. Loď se měla vznášet nad dírou a po skončení ceremoniálu se měla vrátit na základnu. Kde už čeká policie na youtubery? Sorry, chlapi, mysleli jsme to dobře. Chtěli jsme jen makeovat, ne, ale skrýt. Makeovat. Pan Kráci? Moniko, máme problém. Co se děje? Vedro nás všechny podrazil a každou chvíli nás Ikarus rozptýlí po obloze. Cože? Jaký Ikarus? To letadlo. Musím běžet, buď napřímo, ještě tě budeme potřebovat.
Dobře. No dobrá, takže co? Mimochodem, s tím Jabem, já jsem to říkal od začátku, že byl nějaký pofiderní, celý takový podezřelej. Ale pak jsem taky úplně zapomněl, že jako se tam neobjevoval. Takže jsem měl pravdu. Takže jdem kecat. Pokecám s ním až bude čas. Teď není čas. Čas? Teď není? Co není? Dveře? Tyhle dveře ve... To je vstup do laboratoře. Tam se zavřel ten bláznivý vědátor. Chtěl s náma vyběhnout a zakoroval si dveře. Nikdo se k němu nedostane. Profesore, Santusov. Otevřete. To jsem já, Pankrác. To je zbytečný. Dveře do laborky jsou zvukotěsný. Nic neslyší. Sakra. Aha, dveře do laborky. Co Krejza? Teď nevím. Co tady ten? Nevím na... Co tady taky něj... nic? Jinak tady už nic není. Co? Papírek s rovnicí? Že bych se tady ptal jako... Použít kód z rovnice. Kdybych uměl matiku nebo věštit, tak tady bude určitě heslo k tomu zámku. Nic jinýho nemám, ale tohle nerozluštím. Skončil jsem u trojčlenky. Jo, kamaráde, to jsme na tom stejně. No tak to pošleme Mončiskovi, ne? Mončiku. Pankráci. Tak poradně. Prosím tě, Mončo, poslal jsem ti papírek, potřebuju nějak vyřešit tu rovnici na něm. Kriste, pane, co to je? To je nějaká rovnice pro výpočet teploty slunce, nebo co? To neřeš, důležitý je výsledek. Dobře, pokusím se. Hmm. No, počkej, Moni. Tak kdyby... No a co tady ten rovnou? No, Vida. Dobrý den, tak jsem tady zase. Čak dobrý já... den, jak to, že nejste na koncertě? Tak jasně, ne? Ještě musím dořešit pár záležitostí a pak hned běžím. Mohla bych vás poprosit? Vidím, že tu máte extrémně výkonný počítač. Nemohla bych do něj naťukat tuhle rovnici? Potřebovala bych znát výsledek. Ukažte. Trifka, to je 25,63. Aha, myslela 25,63. Jsem si to. Tak děkuji. 25,63. Uvidíme se na koncertě. Mějte se. 25,63. 25 poslat Poldovi. Jo, mám to tam je napsaný, takže to nemusím zase přeříkávat, jak mám hlas dokola. Použít, pojď. Zadat. Jednoduchý a elegantní rovnice mám rád. No vida, hele. Šup tam. Profesore! Pankráci, zase vás rád vidím. Pomozte mi pryč. Povedlo se vám odlákat trumpetu? Dostaneme se odtud? Nerad to říkám, ale momentálně jsme všichni na stejné lodi a to doslovně. Vedro má v plánu vyhodit tohle letadlo do vzduchu. I s námi? Jo, i s námi. To není dobré. Vedro má něco v plánu s tím zmizíkem. Nestihl jsem vám to doříct. Mohl jsem mu ještě překazit plán. Počkejte, profesore, jak to myslíte? Účinek zmizíku se dá vyrušit, pokud je aplikován včas. Dal jsem tam zadní vrátka. Zmizík by v nepovolaných prackách dokázal udělat pěknou paseku. Obávám se, že už udělal. Vedro ho hodil do Bolzánovy díry. Momentálně si půlka světa hledá nové šaty. Proboha, to ne. Ale ještě to není ztracené. Pokud bychom dokázali do díry dostat protilátku, tak můžeme situaci zachránit. A kde vezmeme tu protilátku? Nosným prvkem je petrolej. A jako aktivní látku jsem zvolil běžně dostupnou močovinu. Leteckýho petroleje je tu plná loď. Ale to mi chcete říct, že když se do Bolzánovy díry, tak vyrušíme účinek zmizíku? Tak jednoduché to nebude. Musíme sehnat velké množství. Na to ani váš měchý stačit nebude. Záchod. A důležité jsou poměry. A nemám tady svoje věci. Takže to stejně asi nevyřešíme. Počkejte. Zjistím, co se dá dělat. Aha, jasně, deník. Profesore! Logiše. Nepomohl by při hledání protilátky tenhle zápisník? Měl jste ho v laboratoři. Moje zápisky, to je poklad. Samozřejmě. Ukažte, tady to je. Na neutralizaci zmizíku, který jsem vyrobil, potřebujeme do díry dostat...
1200 litrů leteckého petroleje a 110 litrů močoviny. Dobře, profesore, nějak to zařídím. Tohle letadlo bude mít plné palivové nádrže, tak to nějak půjde. Ale s močovinou to bude horší. Sakra, škoda, že jsem si ráno odskočil. Dostat do díry a ty... Pokecat, ani teď, ani teď vodně... Furt nic, jo? Pane Tarantulino, potřebujeme vypustit nádrže letadla, nevíte, jak to udělat? Tohle letadlo se nedá ovládat. Jedině možná... Mluvte, není čas! Jumbo se mi jednou zmínil, že má v bunkru program na ovládání letadla ze země. Prý tam dal zvláštní přístupové heslo. Mm-hmm. Aha, a vzpomenete si na něj? Jo. Počkejte, bylo to nějak jako... Posedávám na posteli, nebo tak nějak... Ne, počkejte. Poskakuju na lince. To je určitě ono. Super, díky, to pomohlo. Co je poskaku? Ano? Moniko, potřebuju, aby si šla do bunkru. Co to je? Kde to bylo? V počítači by mělo být ovládání lodi. Ano, to tam bylo, ale bylo to zaheslovaný. Heslo je poskakuju na lince. Co to je za idiotský heslo? Prosím tě, to teď vůbec neřeš. Hlavně se tam rychle dostaň. Jasně, rozumím. Až budeš v systému, ozvi se, dám ti další instrukce. Pište do komentářů, odkud to je. To je z nějaký hry, poskakuju na lince, heslo. Takový krásný heslo a madam se zase nelíbí. Že by to bylo ve starém Poldovi, na přeskočení těch meziher? Je to možný. Tak co, Monča, tak jdem tam. Tudy, že jo, počkej, tudy. Veverica. Poskakuju na lince, to bylo v nějakým Poldovi, stoprocentně. Tak, schválně. Megaloď. Tak jo, heslo poskakuju na lince. Ano? Pankráci, tak jsem v systému. Co mám dělat? Potřebujeme vypustit přesně 1200 litrů paliva. Ale ani víc, ani míň. Zvládneš to? Moment. Jo, to půjde. V nádrži je aktuálně 2000 litrů. Vypouštím 1200. No. Hotovo. Super. Super. Zaznamenal jsem, loď trochu klesla. A teď močovinu. Obsah lodní jímky je 200 litrů a mohla bych jí vypustit stejně jako palivo. To je dobrý. Kolik tam je teď močoviny? Profesor potřebuje přesně 110 litrů. To bohužel nevím, není tu aktuální stav. Je tu jen údaj o celkovém obsahu nádrže a to je 200 litrů. Aha, tak to budu muset zjistit jinak. Dobře, zůstaň na telefonu, hrajeme o sekundy. Jasně. Co, počkej, takže zjistit, jak je na tom... Jakože... Tady... Musím zjistit... Ne, tady někde nějaký počítač, kde by měli info? Tady někde něco? Ne? Počkej, v tom podpalubí. Nedá se nic dělat, potřebuju změřit tu jímku, musím dolů. Jo, to je tamto, jak to smrdělo, tady, že? Že? Aha. Co jsem udělal? Že fekální humor příčí, ale tady není zabití. Jedná se o záchranu světa, takže přistupujeme k problematice zodpovědně a bez předsudku. Děkujeme tým Zima Software. Počkej, takže to otevřeš? Zatraceně, ani se to nehne. Tohle neotevřu. Máš něco, čím bys to? Železnezávaží? Tím? Ne? Řetězem? Počkej, tam něco bylo? Připojit řetěz. Oko sem, oko tam. Dá se sem pěkně připojit. Aha. A teď tohle? Závaží? Ne? Lavička žíraviny. Počkat. Vzít řetěz. Tady? Jasně. A hele, sem to taky pasuje. A teď to vyvezem nahoru. Tak pozor, tenhle výtah musí mít strašnou sílu. To povolí jedna radost. Šup. Hezky. No, málem jsem přišel o hlavu, ale povedlo se. Skvělá práce, kámo. Tak pojďme do... Hladinu vidím a cítím, Trusu. Ale nevidím dno. Takže kolik tam toho je, netuším. Železné. No počkej, tak co ten řetěz? Řetěz beru zpátky. A tím by se to změřilo, jako když se měří olej, že jo, v nádrži. Změřit.
No, jasně. Jak udělat? Dobrý nápad, ale nevím, kdy se řetěz dotkl dna. Takže to je k ničemu. Každopádně dna se dotkl, takže s tímhle kapse fakt chodit nechcete. Jo, tak, takže takhle? Připevně. No jo. No jo, šup ho tam. Žbluňk? Teď to zadunělo. Hladina je na půlce řetězu, takže je to z poloviny plný nebo z poloviny prázdný. Záleží na preferencích každýho. A Monika zjistila, že nádrž na lodi má 200 litrů. Plná je z poloviny, tím pádem máme k dispozici 100 litrů. To je slušný. No, takže co? Jímka se... Takže, počkej, takže nahoru... Takže, no tak poprosíme kluky, jestli se nevycíkají trochu. Pokecám s ním. Ne? Tady taky teď ne? Teď vodně. Taky ne? Nevím. Tak počkej, nebo to řekneme Santusákovi nejdřív. Profesore, do díry jsme vypustili 1200 litrů paliva a provedl jsem odborné měření jímky a vím přesně, kolik máme močoviny. Doufám, že jste použil vědeckou metodu metru a ne ponoru. Žádný strach, profesore. Máme přesně 100 litrů močoviny. Výborně. Počkejte. Třetí odmocnina z šesti. Takže potřebujeme ještě 10 litrů. Zatraceně, takže to nestačí. Kde vezmeme těch 10 litrů? Jdem cikať. Vyrobíme. Cože? Slyšíte dobře. Nechte vypustit lodní jímku. O zbytek se nějak postaráme. Ano? Moniko, potřebujeme vypustit lodní jímku. Zvládneš to? OK, jdu na to. Hotovo. Super, a teď tě potřebujeme tady na lodi. Čeká nás závěrečný souboj s časem. Bez tebe to nezvládneme. Dobře. A jak se tam mám dostat? Naberete mě někde? Na lodi je aktivní B přijímač. No a co? To se tam mám jako poslat v krabici? Já se svojí klaustrofobií? Jsi se zbláznil? Ne, prostě ne! A kategoricky ne! A je tam. Ne, prostě a kategoricky ne! Štěnice v kapse, úchyláci v křoví a cestování v krabici, to prostě ne! Já chci wellness! Zvykej si, to je úděl elitního detektiva a vítej na palubě. Tak dobře, jsme tu všichni a teď rychle na terasu. Musíme do Bolzánovy díry dostat zbytek močoviny. Jdeme! Si furt říkám, proč ta Monča neřekla... Všichni sem k díře! O tom Santusovi, Poldovi. Už to věděla. To je taková zásadní dobře informace. Dobře, poslouchejte. Máme ještě možnost překazit Vedrovi plány. Profesor vymyslel způsob, ale znamená to, že musíme do díry dostat 10 litrů močoviny. Nemáme na to víc jak 10 minut. Tak sebou musíme hodit. Co je to za kokotinu? Tož to tu jako budeme chcát do té anomálie? Přesně. Promočíme se k záchraně světa, abych byl přesnej. Myslíte jako pomočit horizont události? To je hustý. To jde až za samé hranice teoretické fyziky. Mám zásobu jako kůň. Jdeme na to. Pánové, přiznejme si, že nás Vedro přechcel. Tak mu to vrátíme. Jo, doslova. Tož to je hezký nápad toto, ale já před cestou byl na malý, ze sebe nevyždím no ani kapku. Když mi zajistíte dostatečné zásobování, tak já to dám. Jsem jak průtokový ohřívač. Já to mám stejný. Moniko, tamhle je lodní bar, vy se nám postarejte o dostatečný přísun tekutin a jdeme na to. Radši bych vám nosila vodu, kdyby tu byla. Tohle bude čiré zlo. Noste to sem, rychle. Musíme se vybičovat k poslednímu náporu. Povolte opasky, jdeme na to. Pane Pankráci, vy se nevzdáváte snadno. Co to tady s profesorkem vymýšlíte? S dovolením vám tu snahu trochu zpříjemním.
Kauvaj, to mi ožehlo poklopec. Vedro ti s tím někam. Co je toto? Tady se jde pracovat. Potřebuju klid. Pankráci, rychle, hraje o čas. Nesmíme se zdržovat. Musíte ho nějak zneškodnit. Dobře, klepni do pepky se, a... profesore. Sakra, jak... Žiravinu po něm hoď, ne? Co tady to? Tam něco vyskočilo. Hele. Hele, krabice se skleničkama. Beru ji. Tak, ty to naplň žiravinu a budeš po něm házet. Ne? Teda, počkej, ježiš, obráceně. Ne, co dělám? Tak, ne? Nejde to? Tak, takhle, jasně. Tak a pojď po něm házet. Teď poznáš pravej protiletadlovej flak. Tak tohle nepůjde. Hážu jak Paris. Když jsem házel čičimu, tak mi to šlo líp. A co jsi tu užíra věnou? Nic? Zneskodně, nevěra. Seskočil. Hele, tamhle na boudě je pořád můj jetpack. Jdu pro něj. V letu se mi bude mířit líp. What? Tak jo, na řadu přichází můj jetpack domácí výroby. To by v tom byl čert, abych Jumba nesundal z oblohy. Tak pojď. Tak, takhle ze vzduchu bude už hra? Tě určitě dostanu. Bude, to bude. Máš. Hezky. Ty krazo, to je nové. To je Mission Impossible. Se vším všudy. Normálně action man. Pankráči, jste v pořádku? Jo, to byla pumelice. Musíte beze mě. Tak čulejte. Máme posledních pár minut. Šup. Cílem... A je to tady. Zase budu naši lidi napojit. Mezi ikonek vpravo si napojit skleničku daný. OK. Takže... Co? What? Vůbec to nechápu. Co jsi... Aha. Jasně. Takhle. Tyjo, ale nechybělo tolik. Něco. Ne. What? Konec? Takhle? Ne. Přeskočíme. Jako, dostal jsem se blízko konci. A navíc mě tahle mezihra moc nebaví. Sorry. Bar je prázdný. Tak, pojďme. Ke co mi šali šal, z noha víc mi vyšel, všetci se mi sáli, že prý ho má malý, co teček malovaný. To je totál tohleto. Pivko chce pivko. Tihle hrdinové do toho dali všechno. Pankráci, potřebujeme ještě poslední mililitr. Já jsem dáma, takže tohle teda ne. Moniko, Moniko, nemusíš. Pankráci, pozor! Sejdeme se v pekle, Pankráci. Tu máš, neřáde plechovej. Hezky, říkám. Mé Mission Impossible hotový, kolikátka, sedmička. Nevím, co byla postavit. Tak, tady to je. Tohle je konečně záchrana světa, jak má bejt. Máme to, pankáči. Pankáč? Zachránili jsme svět. Vážení diváci, máme tu další šokující prdu. Situace na ulicích se uklidňuje. Lidem se postupně vrací šaty. Zůstaňte ve svých domovech. Tato naturalistická anomálie je u konce. Oh, yeah. Je mi to líto. Teda sláva, hurá! Loučí se Jarda Kláčil, PRD News. U Chyláčkovi se to líbilo. No jo. A teď rychle pryč. Loď každou chvíli vybouchne. Pod rampou je expediční bouda. Musíte se tam dovalit. Jinak je po nás. Tak jdem ty. Filu to jeden. Pojďte, leve. To je výška jako prase, to je psycho. Nezdržuj, Spider-Man. Tak hopa.
jako Kamzík, pane trumpetíku. Jdem na koncert, vole. Myslíš, že já tam v tomhle stavu pustěj? Tak, jdu na to. Kapitán opouští loď jako poslední. A sakra. Pankráci! Pankič to nezvládl. Zastavte to! To ne! Drama. Dun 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 dun. Bezihra. What? Co? Co mám dělat? Ber. Ber. Nechci přeskakovat nic, pojď ber, šup. Jetpack. Je to odpacuchá celebrity call. Jay-Z, D, what I'm on the farm, when I'm on the fat, oh yeah. A pozor, teď přijde velká část. Teď vím, co přijde. Sakra, děcka, to byla pečka. Byl to teď člověk pozor. Nebo kámen? S rypováním je dnes amen. A, no, no, pardon. Nenechte si rušit zábavu. Umí to tady někdo ovládat? Pane, vy vypadáte takovej schopnej, můžete mi s tím pomoct? Jasně, něco s tím zkusíme udělat. Ježišmarja, to je zpěvák Petr Lexa. Já se zblázním. Zpěvák? Mně přišel podobnej jednomu sympatickému youtuberovi. Jsi se zbláznil? Ty už vidíš ty youtubery všude. Nemel a jdeme pařit! Ej! Hele, vidíte ho? Tak jdeme na to. Čím se to ovládá? Tak co, jste tady? Bavíte se? Tento tady zbourat rozjedeme pořádnej mejdan. Chci vás všechny slyšet, ruce nahoru! Yeah! VHS kazety postupně upadly v zapomnění. Tak co? Jak se vám líbil? Konec! Já vás to nechám si to přečíst pěkně v klidu. No tak jsme to dohráli. A na konci jste měli překvápko, který jsem vám sliboval už na začátku. Tak jsem si tam taky stříhl takovou malou roličku. No jo. Když mě oslovili, jestli bych do toho nešel, tak jsem vůbec neváhal, protože to je fakt prostě hra mýho dětství. Protože to miluju, je to... Jako... Já k hrám obecně nemám žádný vztah, já prostě nejsem gamer, nikdy jsem nebyl, nikdy nebudu, ale tohle prostě jo, tohle hej, je... Kdo je v tom stínu? To je prodavač nerd, hráč počítačových her. Věděli jste, že to je Hispánec? Tak to se hodí. Máme tu Aziata, Černocha, takže ti máme splněno. Ve hře jsou všechna etnika. Ještě chybí Inuita a Pygmej. Ale tak, v základu jsme tu všichni. Ježíš Maria, jak tohle můžeš říct? I minority se počítají, to bude průser. My jsme tady taky! A kdo jsou zase tihle? To jsou zástupci všech známých pohlaví. Tímto se Polda 7 stává genderově nejvyváženějším multimediálním projektem historie. Máme ve hře všechno, to je boží. Oh yeah. No nic, jenom jsem chtěl říct, já jsem neváhal, protože prostě k téhle hře fakt mám vztah. Už s tátou jsme to hráli, od malička. I ta šestka byla u vás strašně oblíbená, když jsem točil ten let's play, takže... Bez váhání. Tak je to zase sobota, víkendovej večer, pivko, opakujou Honzu Rambouska, co víc si přát? Dneska ho konečně dokoukám. V žádném případě, já už mám padla. Mějte přesně. Se pěkně, čau. Tak tohle je konec Poldy 7. Díky moc, že jste zase se mnou strávili po dost dlouhý době čas u nějakého let's playe. Byla to jízda, bylo to fajn. A možná třeba časem si zase něco takového dáme, ale spíš tady na tom kanále čekejte takový ten můj novější content typu nějaká filmařina, nějaký cestovatelský videa a takhle. Takže nepočítejte nějaký návrat tady těch klasických videí, ale tohle jsem si prostě zahrát musel.
Tak jo, díky moc ještě jednou, bylo to fajn. A díky, že jsem si to zase mohl tady s váma takhle prožít pěkně. Tak se mějte krásně, čau.